Čau Viktoriáni, je dobojováno, Viktoria Plzeň zvládla odvetný zápas třetího předkola Ligy mistrů po domácí remíze 0-0, remizovala v Baku s Karabachem 1-1, když gol Viktorie střelil Michal Krmenčík. Nutno uznat, že do playoff Ligy mistrů Viktorka postoupila s velkým štěstím, ale na to už se historie ptát nebude. Podívejte se na ohlasy po utkání v podání trenéra Romana Pivarníka, obránce Davida Limberského, Jana Kopice a také Michala Krmenčíka. Tak neskutečně, ještě tomu moc nevěřím po tom průběhu utkání a jak jsme dali toho gola závěru, strašná radost, no, možná největší, kterou jsem kdy zažil. Věřil jsem, no, ale ke konci musím přiznat, že to vypadalo hodně špatně. Karabach měl 3 tutové šance, to tam lítalo malým vápnem, dvakrát šli sami snad na bránu, přežili jsme 3x vlastní smrt, vlastně tam nebyla i gola, tak odpadneme úplně a takhle prostě přišel v 85. minutě jeden centr, jeden gol a jsme dál my. No. No a jako viděl jsem Bakyho a Krmiho, že tam budou nabíhat, že už byl konec, takže jsme tam měli tlačit, tak jsem si to hodil na pravačku, zařval jsem na Limbu, ať mi to dá, v obránce mě vystartoval, hodil jsem si to na pravačku, ani jsem nevymýšlel střílený centr na branku a Krmi jako dobře zakončil. Potvrdilo se, nedáš, dostaneš? No možná tím trošku toho fotbalového boha urazili, jak tam měli ty 3 velké šance a nedali, mohli nás dodělat a nedodělali a takhle to ve fotbale prostě, protože ten fotbal tak krásný, je tak krutý na druhou stranu. No zatím určitě, no, tak něco, hodně, tak samozřejmě hodně peněz, ale hlavně ten postup do toho čtvrtého předkola a jak vidíme, že v tom zápase se může stát cokoliv, nevím ani kdy se losuje, koho nám můžou nalosovat, tak to vidíme, že i když 5 minut do konce je a prohráváme, že se to všechno může během minuty otočit, takže věříme, že půjdeme dál, nebo aspoň se o tom určitě poperat. To bylo možná, když se tak vezmu, tak to bylo možná naše jediná střela pořádná za ten dvojzápas, celý dvojzápas, takže to stačilo to na postup, to možná příště už by nemuselo stačit, takže to v tomhle tom se určitě bude muset zlepšit. Tak věřím, že to je, samozřejmě jsme šťastní za postup, protože to byl extrémně těžký soupeř a strašně moc si to vážíme. Měli jsme na konci zápasu obrovský štěstí a myslím si, že jsme mu šli naproti, i když soupeř hrozil z breaku, tak my jsme nepřestávali věřit a šli jsme tomu naproti a byli jsme odměněni. Tak nehraju to první den, takže je to samozřejmě těžký a ten soupeř dobře bránil, chodil do breaku, což jim vyhovovalo. A my jsme měli i pořádný kus štěstí v závěru, kdy tam měl nějaký 2-3 tutovky a Koza nás podržel. A pak jsme vlastně udeřili, takže dali jsme jim takový hřebík do rakvičky. Tak co se týče postupu, tak asi ne. Jednou byl hodně těžký postup, když jsme postupovali do Evropské ligy přes Lokeren, když jsme vyhráli vlastně po 2-1-0, což jsme potřebovali, ale myslím si, že tohle to byl asi nejtěžší postup, co jsem zažil v Plzni. Michal Krmenčík, Míšo, jaký to je pocit, že si vystřelil Plzni účast v evropských pohárech a playoff Ligy mistrů? Nepopsatelná, co ti budu povídat. Jaký byl ten zápas, než jsi tam přišel, jaký to bylo z lavičky? Já jsem měl jediný úkol dát gola, což se mi povedlo a panovi Pavelinkovi děkuju, že mi dal šanci a já jsem jich chytil za paštěci a dal jsem prostě takovýhle gól. No. A než tam přišel, jaký to bylo na střídačce? Oni měli hodně šancí, se štěstím jsme postoupili. Tak osobně, jaký to bylo, když jsem tam přišel? No, je tady hrozný vedro, já osobně na to, já mám rád spíš radši zimu. Je to takový, že než se rozdejcháš, víš, jako, že prostě, když tam jdeš jakoby skoro nerozběhaný, když ty kluci jsou prostě v tempu, tak je to jinak to chytit, než když hraješ od začátku. Takže s kým jsem se trošku pral, musím říct. Naštěstí jsem se rozdejchal, dal jsem góla a je to tak, jak to je. Pochválíš jen tady vedle stojícího Kopyho za krásný centr? Já ho pozvu na pivo. Co myslíš, že se teď bude dít šatně, nebo jako budou nějaké oslavy menší? Menší oslavy, já nevím, já to oslavuju, takže vždycky po každém zápase, když takhle třeba dám gol nebo něco, tak si dám jedno pivo a jdu spát, no, takže to oslavím asi takhle. Tak je to samozřejmě výborný pocit, protože zažil jsem takový hráč a je to velmi dávno. Musím říct, že to je tie postupy vlastne, si pamätám vlastne, kdy sme postupovali priamo do Champions League z predkola vlastne z Dynamo Kiev a som rád, že som si mohol vlastne hneď ten prvý pohár ako tréner zažiť to, že sme samozrejme postupili do jednej z európskej súťaží. David říkal, to bola taktika, pustíte do vedení a vzávajú sa rovnáme? Taktika to samozrejme nebola, ale ja som dneska už nechcel sa o tom moc baviť, tak sme mali včera ešte sedenie včera na hoteli
a vysvětlovali jsme si věci, jak se samozřejmě může zápas vyvíjet, jak to samozřejmě působí na psychiku hráčů obou mužstev. My jsme samozřejmě byli v té výhodě, že vlastně pokud bychom šli do vedenia, tak samozřejmě super musí dát dva góly a byli jsme si vědomi toho, že pokud super půjde do vedenia, tak nám stačí vlastně dát další gól a postupujeme. Takže chcel jsem tomu hráčům vlastně už včera všechno vysvětlit, aby to mali den před zápasem uložené v hlavě a aby jsme se dneska k tomu nemuseli vracet. Tak určitě jsme prežili. Poprvé my jsme vstupili výborně do zápasu, protože znovu jsme hrali hodně aktivně. Napadali jsme rozohrávku supera. Škoda, že vlastně ty zisky lopty, které jsme mali, jsme nedokázali dotáhnout do té finální fáze. A samozřejmě to, co nás trápí momentálně, je, viděli jsme obyčejný nákup za obranu a vlastně hráči jde sám na branu. Prvá strela vlastně na branu a dostali jsme z toho góla. Jsme si byli samozřejmě vědomi toho, že nesmí inkasovat, ale museli jsme samozřejmě hrát s větším rizikem, protože jsme na 4-4-2 rozostavení a samozřejmě super pak tě okýnka má, které nepotestala, my jsme to samozřejmě využili. Vlastně podobný gol dostala podle loni s Rapidem, teď mi v hlavě to bylo, to trošku podobný, já si říkám, že to je jako slabina, kterou třeba soupeři znají a snaží se. Není to, že znají, jako Plzeň samozřejmě dlouhodobější s tímto problém, my se snažíme to vlastně na tom hodně pracovat, pracujeme na tom individuálně, aj skupinu vlastně s obráncami a je důležité, aby se to navnímali, protože to mužstvo je vlastně, já jsem tu nový, to mužstvo je teď vlastně čtvrtý týden len pohromadě. Není to jednoduché samozřejmě zvládat samozřejmě výsledky, teď samozřejmě hernú stránku, aj taktickou stránku, potřebujeme samozřejmě regenerovat, cestovat, takže situace je samozřejmě pro nás velmi obtěžná.